Ja začnem teda predstavovať tých, ktorí sú, okrem iných, ktorí sú dôležití, tak predstavím aj tých, ktorí sú možno trošku dôležitejší, lebo to nejak majú celé pod palcom, a to je kapelník Ivo Horký. Mladý muž, ktorý už tiež, tým, že sa oženila, už má deti, tak už asi tiež má trošku šedivé vlasy. Ja som ťa dávno nevidela, teda ako... Ale mne sa to páči, takže ako v pohode. Dobre, a solisti, samozrejme, tí, ktorých poznáte veľmi dobre, a sú to Martina Ondrúšková, Marta Horká, Vojta Horký a Vojta Salajka, na ktorého ja sa teda osobne veľmi teším, a z toho dôvodu, lebo keď mi povedali, že Salajka, tak moja rodina z Hornej Súče, kedy si sme boli nazývaní, že Salajských, tak my sme možno, že aj rodina. Takže dámy a páni, Stříbrňanka. Stříbrňanka, ďakujem, zatlieskajte. A ešte ja kým im dám slovo, predsa len chvíľočku, pretože pre mňa je to takou veľkou cťou, že náš festival, ešte len tretí ročník, alebo už tretí ročník, už sme nie len slovensko-moravsko-český festival, ale dokonca dneska tu máme aj hosti z Rakúska. Čo som bol veľmi prekvapený, keď ma oslovili, takže dovolte. Wer spricht hier Deutsch? Hände. Praja. Nie. Takže len v krátkosti. Herzlich willkommen. Ich freue mich, dass ihr seid zu uns gekommen. Sehr gerne. Nächstes Jahr, 21.10. 21. Oktober. Hoffentlich wir sehen uns. Das war Majovanka und jetzt kommt Stříbrňanka! Thank you.
Děkuji, krásné odpoledne, ještě nerušené, sedíme si nádherně, muzika hraje. A jste si vypili? Však jsou burčáky, už to končí pomalu. Náš starší říkal, burčák, ten dělá z člověka samotáře. Ladili jste to, aspoň raz. Pokud ne, zkuste to, funguje to. Ale nebudeme mluvit, budeme hrát. Od Hradiště a Potrenčí v Polku jsme vás pozdravili, jsme rádi, děkujeme pořadatelům, že nás pozvali. Nedělí odpoledně, to je nádherné, venku prší, stejně byste prdlaj mohli dělat zahrát se, co se sedíte tady pěkně, spokojení. Není to silné? Kdyby, hej, tam jsou ti dva odborníci, na nich. No. Je to v porádku? Tetička jsou spokojená, je to líbí. Mám sny nádherné, tak se jmenuje Valčíček. Máte ho mě. Jsem rád, že můžeme zahrát i polku Oči modré. Schválně, ženské, které máte modré oči, to je nádherná barva očí. Víte proč? Moje manželka má taky modré oči. A představte si, že Ladík Ondrušek, to je tady ten tatínek od toho malého solisty. Ladík, ukaž si, ty jsi taky menší na polku. Tak já když jsem se ptal, komu jsi tu polku věnoval, že kolegovi z práce. Ty sa večer zná,
Osvětlím, proč toho malého bereme s sebou, protože on ho nemá totiž kdo hledat. Mamka zpívá, tata hraje, brácha hraje, děda z babku taky hraju, tak kdo by ho hledal? Suseda, ta je většině těhotná. Máte to také, tak co? Takže přichází, já, Matisku, pojď klidně, já na něm prozradím, že hraje 2 roky na trumpetu, jemu už teď letos 11. kolik mu bylo, Vadiku? Přesně 12. 12 let, ano, Matyáš je odrušen. Ta skladba, kterou vám na klubku zahraje, se jmenuje Indiánská píseň lásky. A víte, klub je eroticky správně založený. Thank you.
prozradím, že ještě ho uvidíte i uslyšíte. A věřte mi, že je to nádherné, když se děda dožije takového krásného dne, že mu hraje i jeden, a i druhý, a i třetí vnouček, čtvrtý, pátý, máme jich pět. Čtyři kluky, zatím a jednu děvčicu. Tak teď vám zahrajem polku, je to poslední text Andy Pěnčíka, ta polka se jmenuje Pověs milá, muziku napsal Vašek Maňas. Radši.